Zdarko lidi, tady Aria, jsi tam sledování Gamecraft Production, se mnou je tu Aruško. Čau. A dneska je tu dostavba týmu Trapky, rozhodli jsme se, že aby jsme se domlouvali a všechno tohleto, tak to dáme do toho, do timelapsu, takže hodíme ho rovnou teďkon, nebudeme to prodlužovat, se nezdržeme, takže timelapse, teď. Norris, tak to jsou moje plány, chtěl bych o mě dělit nulou, jako právě on. Jednou škrtl sirkou a slunce přišlo dom. Když Bůh stvořil zemi, tak Chuck řekl můžeš. Chuck je vážně nesmrtelný a s tím nic nezmůžeš. On se jednou přistihl, že ráno ještě spí. Že Chuck Norris je legenda, to přece každý ví. Nosíme ho na tričkách, jako Ježíš s Bohem. Chuck Norris nikdy neodchází a neříká s Bohem. Chuck nechodí do kostela, on si prostě věří. Na svědomí má i plno šikmých věží. Zbraně přeci nezabíjí, to jenom Chuck Norris. Není tedy divu, že se ho tak bojíš. Chuck nenosí hodinky, on si určí čas. On přišel o panictví dřív než dokoli z nás. Chuck Norris nikdy nespí, on pouze tiše čeká. Kudy projde Chuck, tam neteče už řeka. Chuck dokáže pálit mravence lupou i v noci. Mít poslední slovo, to není tvojí moci. Godzilla je demoverzí návštěva Chucka v Tokiu. On jediný má respekt a s ním se nikdy nebiju. Chuck nevidí světlo, světlo vidí jenom Chucka. Místo pejska v boudě má Chuck zelenýho draka. Chucku vtev se měří v Richterově stupnici. Na to dobře pamatuj a uchovej to v palici. Chuck prošel celý oceán na jediný nádech. Steven Seagal ho má vytetovaný ho zádech. Chuck Norris dokáže rukou řezat diamanty, z Ferrari a Porsche udělá trabanty. Chuck Norris porazil slunce soutěži zářivosti, když tě Chuck pohladí, tak máš zlomené kosti. Chuck Norris není jméno, je to taky sloveso, doufám, že se to tobě, kámo, už doneslo. Když se Chuck narodil, řekl rodičům své jméno, přistřihl si vousy a šel do baru na jedno. Postavil své matce dům, kde ho porodila. Chuck Norris je jak žlutá, co je černobílá. Chuck dokáže dát mat bez jediného tahu. Když crnkne do kuličky, tak utrhne ti hlavu. Chuck nemá žádnou bradu, ale třetí pěst. Všechno je to pravda, tak tomu, kámo, věř. Bude tak nějak roka kus, kdy Minecraft vážně přišel mi kámo vkus. Tehdy vyplesklej jsem byl z toho, co všechno se tu dá. Vyhrála si totálně moje tvořivá nálada. Měsíce plynuly a s novejma updatama hra nebyla to stále. Stále ta samá, furt samý nový věc, já pěkně hustě vymakaný. Žádný stereotyp, tohle mě prostě kámo furt baví. Minecraft je jedna z těch mých životních her. I když kdo říkal, na to kámo fakt už ser. A to grafiku z roku jedna a je to vohovně. Těžko já vyjádřím, proč mě to baví slovně. Můžu hrát to volně, jsem tam totálně. Free, kdo kdy Minecraft hrál, tak tohle vážně moc dobře ví. Přijdeš si na svý, ať si totálně jakýkoliv, co lidi dokážou postavit, to vždycky mě skorí. Člověk tady něčemu věnuje svoji píli, a když udělám tu něco, co se mi líbí, tak radost potom ve mně kvůli tomu sílí. A jestli se ti náhodou Minecraft nelíbí, tak je to v pohodě, máš jiný vkus, jiný styl. Vůbec bych já byl, kdybych totiž byl snil, jak bych tě zbyl, že nemáš skill. Protože by se ti Minecraft nelíbil, je to v cajku, každýho z nás baví něco. Třeba Minecraft, protože lecos můžeš postavit vlastně než lecos, tak úplně všecko. Jedno jestli jsi dospělej puberťák a nebo děcko. Já jsem ředitel vápenky a kápolo empolo. Minecraft hraju multiplayer a nebo jenom tak solo. Ráno, odpoledne, v noci, ale nejvíc večer. Včera nehrál jsem ho, tak jsem celý den prošel. Survival, creative a nebo adventury. Minecraft je napsal Byl dán z hůry. Tuže času na Minecraft, bohužel nemám fury. Pač bez Minecraftu mám totiž a v noční bury. Ale já si možná přeháním to, že není to zdravý. Prej, není to to pravý. Moje matka mi tu praví, ta ví, co její syn by prý dělat neměl, však rozpor kvůli tomu kupí se ve mně, já můžu jít na konzič nebo se popít do hospody, ale když děláš to moc často, tak pak vznikají neschody a taky mohl lepší sedět doma a Minecraft rozchodit, než nedej bože koupit a hrát nový Black Ops Core. Sorry kámo, tenhle for jsem se
jsem musel dát. Chci říct, než co, tak jak je důležitý, budeš rád. Všechno má svoje kompy, hospody nevýjímaje, ale momentálně moje srdce pro Minecraft víc staje. Takže jestli tě Minecraft baví, tak pojď si ho se mnou dát. A až se zase někdo příště bude znova ptát, co na tom vidíme a proč u toho strávíme svůj čas. Odpovědí je, že to je věcí každýho z nás. Znáš ten pocit, čas od času se to stává, jak nějaká ta činnost něco víc je dává. Tak momentálně je to Minecraft pro mě, když tvořivě se můžu vrhnout na svědomě. Slunce už vychází a já rubu furt dál. Přežil jsem noc nad příčem příšerám. Vlci zas byli a já postavil tři vily. Doplnil všechny zásoby a ztratil svoje síly. Nejlepší způsob je zabít prase je oheň. Vyhoří a běhá tak 112 volej. Nikdo to nezvedne a tobě hrozí krach. Celý svět z kostech sedí a hraje Minecraft. Neboj se lávy, nás poctiví nepálí. Zaplav si moři a užívej si slávy. Největší Minecraft borec na planetě. Bojíš se pavouku, tak to máš teda smůlu. Raději kopej a obdělávej půdu. Vypěstuj meloun a taky nějaký zelí. Ovce se pasovat, ty sedíš na prdeli. Tvůj vlk je hlídá, je to však bída. Ty jsi však klidu a čeká tě hlína. Enderman furt někde hledá si práci. Bloudí jen ve tmě a kostky tam ztrácí. Cože? Takže čokoliv. Už jsme zpátky po menším timelapsu, vidíte, máme hotovou útrapku, tadyhle Aduško už dělá další projekt, já to ještě vyzdobím, aby to vypadalo pěkně, až to nebudem používat. Což je teda farma na huby, jenom v obyčejný kosti, mouční dřeň nebo dvoumíl, vína postavíte, těžíte, nic těžkýho. Jo, Aduško, chceš nasrat? Mhm. Dívej do chatu. To je na facku. Díky za ty kaktusy. Se. Ještě tady mám ty First Traveler a... Jo, a ještě jedno aspoň. Já už si ten Iron Ore. Igmu, vydali mi Igmu, prchanti. Co? Nic. No, takže to by bylo asi všechno. Uvidíme se u dalšího videa, mějte se a zatím čau čau. Můžeš pozdravit. Čau.